Ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze hry The Sims 3. Jak vidíte, přestali jsme tam, kde jsme skončili. Vlastně už je tak jako skoro vyspaná. Jsem to ještě trošku jako nechala, ať se vyspí. Tak, teď ji nechám tak. Teď je středa, jdeme do práce. A psali jste mi v komentářích, že ať si určitě koupím toho koně. A psali jste mi ještě, ať mám tak dvě děti, takže to se budu snažit splnit. Toho koně, to na to si vydělám. Jakože na ty věci pro koně. A na ty dvě děti to si musíme někoho najít. To si nemůžeme koupit. Nevadí. Máš hlad, jo. Ti dáme něco najíst. Dát si rychlé jídlo, třeba lupínky. Nevím, lupínky si dávám i já. Nebo většinu. A rozhodla jsem se, že vždycky natočím ze Simíku dva jejich dny. A vždycky to bude vlastně celý díl, že budou prostě dva ty dny. A jestli to bude fakt hodně krátký, jak to vždycky bude i další, ale jinak to se budu snažit dělat kolem těch dvou dnů. Tak ne, se a běž pak do práce. A nauč se jíst. No ještě jde auto. Vykašli se na mytí. No ale dělej, jo. Nemí nádobí. No běž. Když chce pracovat, teď si rychle zvýšíš tohle. Nálada, logika, super. A až se ti to zvýší na povýšení, tak ti nechám brát věci s nadhledem. Co to tady je? Jo. Jsi nezávislá, svůj věc spadne věc. Ne, tak ať si trošku namakáš. Když jako to bychom dohnali v posilce, ale tak ať. Ne, tak právě si s nadhledem budeš. No, aspoň zábava. Zábava stoupák. Super. Zase mýval. V tomhle městě přemývalováno. Existuje takový slovo? Nevím. To nevadí. Jo a teď toto. Jo a budeme povýšený, dostaneme nějaký peníze navíc, což je super. Že budu mít víc peněz. Že dostanu víc peněz. 230 tady. Jo, 480 ještě navíc. Super, takže máme 1000 něco. Co chceš lepší dávat na logika. Až použiješ teleskop. Takový vydírání. Očkej, jak blízko. Jak blízko je knih... dobrý. Nebo to je jenom knihovna? Ne, tak to je jo, knihovna. Kde si kupuju knihy? Tady. Ne, tak to půjdeš první domů. Si splní to přání. Jako to použij ten teleskop. Tak. A už jsme tady. Načti se teleskope. To, jo, je to náš dům. Jo, takže pozorovat hvězdy, prozkoumat. No, zatím si dej hvězdy. No, jeď. Kterým jsem byl právě povýšeno, jo, super. No, běž to použít. Jo, to je nějaké. Co se ti zvyšuje? Kdo to je? Aha, ty. Na vyspovídání nemám čas. Ne, tak dobře, ale
Zatím, když teda toho koně se říkali, tak si tady dáme nějakou ohrádku. No, ohradu. Ta bude stát hodně, tak tam zatím dáme jenom box. Je hezké, jako je westernový, no. Tam dáme tenhle a ten dáme tady, já nevím kam. Ne, dáme ho sem. Takhle. Potom sem dáme, co sem dáme? Balon sem dáme. Potom solní lízátka. Takový základní potřeby má. Tohle, že bychom tam dali na vod... No. 358, no. Dám mu tady jeden balíček. O dva. A dneškem, jo. Tak a to prostě tomu koníkovi musí stačit. Tak, neboj, za chvíli si adoptuješ koně. Hlad. Dát si rychle jídlo. Chleba s marmeládou. Energie, hygiena. No a pak se třeba osprchuješ. A pak dáme to služby. Adoptovat mazlíčka z útulku. Nedělám. No, vidíš, no to stačí. Nes se. Tak. To, vybereme si nějaký hezký koníčko. A jdeme volat. Tady kočky, čekat, jaký tady mají, placha. To je spíš jak malý Garfield, takový zrzavej. Kdyby to měl být pořádný Garfield, tak to je tlustý a líný. A ne pořádný, to určitě ne. Čekej, pes Sophie. Nemohlo. Jo, Garfield je něco jako tohle, akorát, ne, není, není to pes, ale je tlustej a nemá tak malou hlavu. A nic, nás zajímají koníci, tak se první koukneme, jak vypadají. Tenhle rychlý, prérie, holka, 100. Dipsy. Nepořádný, necvičený, nervózní. No tak, toho určitě nechci. Poslušný, nepořádný. Oříšková sušenka. Já si koupím oříškovou sušenku. Jo, určitě. Ne, bude se jmenovat oříšková sušenka. To mělo být co? To opravdu? Ale běž se radši vyspat, už tě z té práce asi přeskočilo, nebo co? A já už se těším na moji oříškovou sušenku, nebo já už nevím, něco oříškovýho. Běž spát. Tak to nebylo, to taky. Já už chci oříškovou sušenku, nebo jak se to jmenuje. A myslím, že to byla oříšková sušenka. Nevím. Jo, oříšková sušenka, že jo? Tohle je váš nový mozlíš. Jo! Prosím, dejte mu lásku a báječný domov. Ano, stane se tak. Oříšková suše. Sušenka je lepší.
Ahoj, Žuženko. Já mu budu říkat oříšková sušenka. Sims byla právě adoptována. Konečně bude moci trávit čas se simíky, kteří ji milují a záleží jim na ní. Je to vzpomínka, která ji zůstane na pořád. Je to hezký. Ahoj, sušenko. Máš hezký copánky, co? Jsi trošku tlustá? Nebo máš spíš malou hlavu nebo velký zadek? To nevadí, jsi prostě moje oříšková sušenka. A jsi moje zlatíčko. A vlastně teďka bych měla mít víc toho celé životního, co? Ale nemám ho ještě dost, to. Jak jste psali ty dvě děti, jak si pojedeme tohle? Zvýšení šance na početí dvojčat. Jo, bude to dobrý, no. Ahoj, oříšková sušenko, ty jsi tak krásná. Do kolika budeš spát? Do 2 hodin ráno. Kam jdeš? Jít domů. Ano, oříšková sušenko, máš málo energie, oříšku. Běž si jít. Zdřímnout si. Běž si zdřímnout oříšku. Ty jsi hezký oříšku. A pak ty, jak vstaneš, tak půjdeš ne sedlo upravit sedlo. Jasný, ve 2 hodiny, jak vstaneš. Už promyslíš, koho by zamásla a myslíš i na sušenku. Je, ty jsi tak hodná. Co chceš? Koupit žleb na vodu. Ne. Tak se vyspí. A běž změnit sedlo a uzdu sušence. Jasný? Dělej. Neflákej se v té posteli. Řekla jsem, že půjdeš sušenkovat. Sušenko, nebo co, ty ještě nejsi vyspaná? Ale to teďka přežiješ. Ale sedlo, jo, dobře. Tak sušenko, tak. Jít sem, běžat. A ty, jít sem. Běž, sušenko. Ne. Půjdeš sušenkovat. Jo, půjdeš sedlo, upravit sedlo. Neboj, sušenko, za chvíli ti sundáme sedlo. Jenom ti ho upravíme. Říká tohle první noc, ne? Jo. Jo. Teda vypadáš fakt divně trošku, sušenko. Srst. Jestli může znít srst, tak je to super, no. Sušenka, budeš výsek lísková sušenka. Já, ty máš nějaký fialový ple. To je divný oříšková sušenka, ty jsi divná. Jsi na tohle barvu, ne? Nebo tohle? Ne. Já nevím. Budeš zelená, je to? Ne. Budeš hezká sušenka. Poníď se, ať se načtou. Co třeba tohle? To bílko tady, to hezký. Co oříšková sušenka? Co je tohle? Nevím, co vybrat. A vím, že se to tam nezobrazilo ještě. Co tohle?
Jo, bílé jako ze straka. Tak co Ríško, tohle co ty je třeba hezky, je to fakt takový lískový oříšek. Ty jsi můj oříšek. To je hezký. A mám koně lískou, no, oříškou sušenku. Tak jaký zbarvení ti dáme? Nevím. To je hezký jako i fakt. Katý. Jo, to jsem si uložila, jsem totiž až na ten ocas, že líbí. Ocas ti dáme normální. Teďka to ocas tady. Co pánek ti dáme? Jo, ten je hezký ocas. S těma hvězdičkama jsem si uložila, se mi líbí. Počkat hřívičku, jestli ti ještě nějak. Jo, jsem si je trošku stáhla z těch stránek ještě do Sims 3. Asi ta na nějakou normální. Co tohle? To je divný. Nevím, takhle se to hodí, ale ne, já jí dám vlastně tohle. Takový hezký. To je kandalůzák. Tak a na kopítkách budeš mít něco nebo na. Budeš tak bílý. Jo, tohle. Budeš divný andouzák. Nebo ne. Jo, dáme ti to. Když to černý, taky není špatný. Říkaj, co takhle a takhle. Když to bych chtěl akorát u tohle, že jo? Jo. No, to je spíš jak irský tinker. Nebo jakože, jak to máte chlupatý ty, jinak. Irský to není. To by bylo možná trošku tlustší. Jo. Teď uzdu. Počka, první každodenní. Jakože jezdecký. Budeš mít western nebo Anglii. Nevím, mě jako, že se nejvíc líbí se tato. Taková hezkačka, bílá. Jo, bílá, když jsi černý. Když ty černý. Aha, to jsi byl celýho koně zase. No, já jsem si tam stále takovýho. A co jenom takhle jednoduchou s kamínkama? Ne? Nebo co tohle? To má zase těže. No, ne. Ach jo. Ne, já tam dám prostě tuhle a je to taková hezká vlastně. Tak, sedlo jaký? Sedlo si dávám většinou tohle. To je takový hezký. Ne, počkat, jaký si dávám? To ne, tohle ne. Si dávám to s tím hvězdič. Ne, tohle si dávám já. To černý, ale ne. Ne, tohle. No, tak každodenní bychom měli. Počkat, co tam bylo ještě jakože doplňky. Doplňky, chceme nějaký doplňky. Dáme ti nějakou, zelenou ti dáme, ne? Ale to chci spíš anglický sedlo. No tenhle díl ale asi udělám
jako z jednoho dne, protože tam přidávám ještě tohle. Když ta zelená k tobě nejde. Když to je už úplně to závodní, ne? Když je zjít best, ne. No to je takový hezký, to jsem se stála dobře, no. Tak jo, dáme to, a to bych měla dát anglickou úzdu, ne? To je červený. Nebo modrý. A nebo to obarvíme a bude to bílý. Ne, tohle. Jo. Takže ty modrá budeš bílá. A ty bílá budeš černá? Jo, to je hezký. Jo, tak takhle to dám, protože se mi líbí. Ale tohle se taky k tomu hodí, jak je to barevně. No, tak to necháme takhle. A úzdu. Nebo spíš ohlávku, jako, že to používá jenom tak. Tak jako ohlávku, tohle třeba. Jo, takhle třeba, to bude stačit. Jo, takhle to vyřešíme. A teďka to ukončíme, protože i s tím upravováním to bude trošku jakože dlouhý. Se upravovala to sedlo a tak. Jo, a ještě od sedla. Nebo spíš od ohlávku. Nevím. Sedlo. Osedla, ale ne. Sundat úzdu. Jo. Oříšková sušenko, ty jsi prošla mojí sibinkou. No, no ty koně se prostě vždycky musí nějak. Ježíš, sundej tu úzdu. No to trvá. Tak sundala jí to? No aspoň tak. Být. Žádá na omrkev. Ne. Nepros, ale... Nebo tak takhle s nima to ukončíme tady. S oříškovou sušenkou a s mojí sušenkou. Tak to tady ukončíme. Mějte se hezky. Těšte se na další díl. Určitě nezapomeňte dát like, komentář, odběr nebo... Sdílejte, budu moc ráda, tak se mějte hezky a čau.